Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. V první reportáži se ještě vrátíme do období jarních prázdnin v Hostinném. Pátek 14. února vyvrcholil příměstský tábor, který tu o prázdninách organizoval Dům dětí a mládeže, a to sportovním dnem. Děti si poslední den prázdnin vyzkoušeli nejrůznější sporty a užívali si soutěže, které připravili jejich vedoucí. Přednášky o cestování jsou ve františkánském klášteře poměrně častým programem. 18. února uspořádala knihovna kláštera přednášku o jižním Švédsku. Přednášel cestovatel Pavel Byčiště z Hořic. Mezi diváky tentokrát nebyli jen seniori, ale i mladí lidé. Pavel Byčiště přednáškou o Švédsku diváky zaujal. Do Švédska jezdím poměrně často, ale většinou ty zájezdy jsou spojeny s návštěvou Norska. Takže když se jde do Norska, tak člověk přes to Švédsko musí projet. A je škoda Švédskem projet jenom bez zastávky, takže si vybíráme místa, která jsou zajímavá a která jsou na cestě. V loni to byla výjimka, protože jsem měl možnost a štěstí, a byl jsem velice za to rád, navštívit jižní Švédsko se zájezdem zájemců o Švédsko, protože i Švédsko pro nás může být zemí, která zbuzuje otazníky a kde se tam chtějí podívat, třeba i kvůli hokeji, takže to byl školní zájezd. No a většinu toho svého času jsme strávili na ostrově Öland, který je takovou kolébkou švédské kultury. Další přednáška bude už 27. února. Pracovník Městského muzea Vladimír Urban bude hovořit o Mariánském sloupu v Hostinném. To, že se blíží jaro, poznáte každý rok ve městech a obcích podle masopustů a karnevalů. Takovou přípravou na blížící se masopust v Hostinném byl karneval školní družiny v Národním domě 18. února. Děti v nejrůznějších maskách soutěžili i tančili na pódiu. Byla to akce, na kterou budou určitě dlouho vzpomínat a určitě také velká inspirace pro masopust sobotní. Hostinném patřila městská sportovní hala 15. února opět tenistům. Konala se tu velká cena Českomoravského klubu veteránů ve stolním tenisu. Českomoravský klub veteránů zahajuje 39. sezónu. A kategorii máme 13. To 8 kategorií mužů, 5 kategorií žen. Jsou to kategorie od 40 let až nahoru, to znamená, muži mají kategorii 40, 50, 60, 65, 70, 75, 80 a 85 jsou nejstarší. A dámy mají kategorie rozdělené po 10 letech, to znamená ženy 40, 50, 60, 70 a 80. Turna je jednodenní, koná se vždy 7 turnajů v roce, to znamená jako velká cena a ty nejlepší sbírají body a vždycky na konci roku na Moravě v turnaji mistrů je v Luku, kde ty hráči sbírají body. Na tom turnaji jsou 3 nástupy vlastně od nejstarších po ty nejmladší a turnaje se v průměru zúčastňuje 200 lidí a Českomoravský klub veteránů čítá na 600 členů, takže nálada je pohodová a lidi si zahrajou a krásně se bojí, takže myslím, že to je hezká sportovní akce. Vlastně nejsou důležitá jména vítězů. Zvítězili všichni, kteří si i v často vysokém věku přišli zasportovat a jsou tak velkou inspirací pro mladší generace. To byl poslední příspěvek pravidelného týdeníku. Přeji pěkný týden a těším se na shledanou.